Tak jdeme na již zmiňované tiebreakery. První duel bude o to, kdo vyzve Delta Syndicate o druhé postupové místo. Buď Meliora nebo Stopwatch nám odehrají druhý zápas a jeden z týmů se bude loučit na, bohužel, ne úplně hezkém čtvrtém místě. Za mě na hezkém čtvrtém místě teda. Ono to čtvrté místo neevokuje nějaký příjemný vzpomínky, ale v rámci toho, že si ty dvě výhry uhrál, v rámci toho, jak si vypadal, v rámci toho, jak ses představil to a pravda. Jaké byly očekávání, si myslím, že ať už tým Meliora nebo tým Stopwatch skončí na čtvrtém místě, že se nemají za to stydět. S tím souhlasím, ale samozřejmě je to smutný pro tebe jako hráče, že si mohl být... Ale no to třeba srovnávám, že jo, taková estuba, která skončila čtvrtá, to je takový to smutný čtvrtý místo, protože to očekávání měly určitě větší. Jo, takhle, OK. Tady tým Meliora ani Stopwatch, že by vůbec bojovali o ten postup, to možná nesnili, ale vzhledem k tomu, jak se představili, tak si tenhle souboj zaslouží. Sestavy je opravdu plný mladých talentů, ne úplně prověřených jmen. Samozřejmě tu a tamhle někdo takovej je, ale je to souboj opravdu dvou celků, který můžeme popsat minimálně jako sympatický. V rámci toho, jak se nám představili. Souhlasím, já bych byl hrozně rád, kdyby jsme většinu, drtivou většinu těchto hráčů viděli příští rok v naší druhé lize. No a Balcík bude otvírat banem na Dravena proti Daveovi. Jasná záležitost. Tým Meliora dokázali ten úvodní zápas vyhrát a bylo to skrze právě Shadow Vesta, takže Olaf do banu a zatím opravdu půjdeme po těch komfortech. A Meliora by sice mohla být favorit, jakožto vítěz toho vzájemného duelu. Zase dneska Meliora to má 0-2 a Stopwatch měli na čem stavit. Za mě Stopwatch ušli rozhodně nějaký ten kus cesty a pokud se to nezvrtne na topside, tak v Davea, potom Dravenovi i ve Valyra mám poměrně slušný naděje očekávání. Jo, není to pro mě jednoduchý ty rozhodnout, to by měl být favorit. Nemůžu se ani rozhodnout nějak podle emocí, takže asi se do toho ani vlastně pouštět nějak nebudu. A nechám hru a týmy promluvit za sebe. No, já mám tři takový svoje hráče, od kterých jsem úplně moc nevěděl a kteří mě mile překvapili. Shadow West, Mita a Valir. To jsou opravdu jména, které jsem úplně nespozoroval. Balcíka, Kéru a Ezguba, ty už jsem někdy i viděl. Takže jo, jsem hodně zvědavý a rozhodně to přeju klukům na obou stranách, protože ty výkony, jak jsme se o tom bavili, tohle jsou prostě dva sympatický projekty, který chtějí dát příležitost hráčům a teď se ty projekty setkají mezi sebou, kdo tedy bude tím úspěšnějším. A rozhodně se není to co stydět. A může to být třeba i takovej ten duel, kdy si řekneš, jo, tak máme třeba nějaký volný místo, Witpoint Challengers, potřebujeme někam dosadit 2-3 hráče. A pak si srovnáš, která linka ti chybí a řekneš si, jo, máme tady 10 talentů, 5 ze Stopwatch, 5 z Meliory, tak kdo vlastně nám líp zapadne do té skládačky, tak tahle hra o tom může teoreticky rozhodnout do budoucna. A teoreticky takhle určitě, minimálně je to další možnost porovnat jednotlivý hráč, si říkal. Dave na Zeri, mimochodem ale Shadow West rovnou šel pro Jaxe. Nechce, aby Nary šel pro tohohle šampa na první rotaci, takže takeaway od Naryho, to je poměrně zajímavá záležitost vzhledem k tomu, že například ten Maokai je open, ale i Zak, kdyby Nádus Group chtěl jít touhle svojí cestou, kterou jsme viděli několikrát být zablokovanou Valir na Azirovi, ale to je opravdu velmi silný pick pro tohle hráče. Určitě. Velmi silný pick obecně, scaling společně s tou Zeri, který takhle máš setupnutý. Fighty bys pořešil. Mně by se teď líbila klidně ta Sejuani, jo, jenom z toho důvodu k párování k Jaxovi a víš, že tenhle zápas ti Shadow West může hodně pomoct, že v tom úvodu to byl on na carryčku. Zase Nary proti Bobsíkovi měl fantastickýho Orna a já nemusí pravda. Tady vůbec hledat nějaký carry meče. Když ty carry meče tolik nesedí, tak vem toho tanka a Balcík! Tady asi chce rovnou ukázat, kdo je jak lepší Vayna. Jak jsem říkal včera, nebo jak jsem typoval včera, Vayne je podle mě read od týmu, že je dobrá do Zeri. Tak. To jsme včera dostali dvakrát, je to se smíšenými výsledky, protože pořád je to Vayna, která trpí na ten range a když nadraftuješ engage, který ji dokáže potrestat, tak kolikrát opravdu Vayna může být sebe lepší. Do Zeri nic neznamená. Orianu jsme taky včera dostali, minimálně jednou to hrál Benda. Neli dvakrát to hrál Benda. Myslím si, že Benda hrál dvě hry.
na Ori, takže Orianna se nám trošku vrací, Nary nám ukáže svůj kámen. Jo, fajn. A teamfight kompozice. Mohla by jít z druhé strany, ale to je právě ono, víš co, ty máš Vayne, která se bude snažit jako freestylovat na zemi a teďka ti tam přistane kámen. A seš minus, takže proto já jsem pořád hodně chladnej směrem k tomuhle piku. Ban na Sylase? Jakože by Sgoop piknul Sylase ještě do jungle. Nebo Orianna support. To já úplně neočekávám. Ale hrozně zvláštní rotace od Meliory, Jax, Vayne a Orianna, to je něco, co jsme asi nikdy neviděli. Nebo minimálně v posledních dvou letech. To je ono. Včera jsme dostali podobně takhle Vayne na ten druhý pick ze stejné strany. A mě to jakoby zaráželo, ale očividně je to v reakci na tu Zeri. Zek je zabanován. Je tam Rell pořád, je tam Rakan, nebo supporti jsou tam overall všichni, ale v jungli. Rell, Maokai, i ta Sejuani. Pořád zůstávají. Tam je všechno, tam jako opravdu hromada věcí. Hmm. Není co tady jakoby vymýšlet, jenom opravdu ty, co by tě nějak extra ohrozily. Ta Poppy by byla nepříjemná proti Vayne, ale proti hlavně tomu Jaxovi. A klidně i proti něčemu, co tam Sgoop chystá. Jarvan unplayable do Poppy, takže možná to byl plán pro Melioru. Jo, Jarvan s Orianou, to je kombo, který tady chceš vyfouknout svým soupeřům. Je to ta hodně známá dvojce. To tvoje kombo je brutálně, Vayne nekliká. Ve většině vesmíru, jakmile nemá flash. Co ta Seju? Tak by stál na bázi. Co ta Seju, ať se opravdu můžeš opřít do toho Jaxe? A Seju není tak zajímavá podle mě, obecně v téhle hře. Nebo ne pro tým Meliora, nejsem si jistý, jestli budou chtít jít touhle cestou. Ivern. Ale... Ty kerička. Jako... Teoretiše. OK. Ty uděláš Crash and Guard a Vayne kvůli tomu získává, nechci říct, že nějakou range, to ne, ale Vayne dostává tu výhodu, že a můžeš jako by jít lépe dovnitř a hledat to kombo s Orianou, takže takhle alespoň dorovnáváš právě do toho fightu Braum. Nechcem si jistý, jestli je dostatečně defenzivní na to, co s tom poč mají. To je hodně defenzivní od Meliory. Já se ale vůbec nedivím. Ten draft je takový podle mě hodně shaky. S toho mají mega standard, klasickou, výbornou teamfightící scaling kompozici. Ještě to podpoří teďka o vítězství na botu a podle mě jako s toho hrozně obehráli svoje soupeře v draftu. Jo, já souhlasím. No, Jax je moc fajn, když všichni nabíhají dopředu, točíš Counter-Strike, máš Crash and Guard, máš tam Command Dissonance, máš tam Command Shockwave, máš Condemn a máš Broma. Jako té defenzivy takhle zní, že by mohlo být hodně, ale jak to vlastně pro Melioru bude vypadat jako celek? To je to, čeho já se bojím úplně nejvíc. Jako vůbec neřekl něco, co by bylo jako zázračný a života záchranné pro Vayne, pokud dostane prostě napálenou šutrem. To je ta jedna záležitost. Pokud Jarvan tam nějak skáče, se tam připlete, že jo, můžeš narážet soupeře do kataklizmy. To se tam jako 100% nabízí. Důležitý ale bude ten souboj Balcik a Nary. Hodně velká záležitost, pokud tě prostě ten kámen napálí. Hodně štěstí a samozřejmě musí být rychlej na svým flashi. V určitých úhlech to jde jako přebruslit i kvéčkem, ale je to velmi vzácně. Pokud jsi ve středu, tak napáleno dostaneš anyway. A těžká hra teda pro Vayne. A hlavně se mi hrozně nelíbí ta Vayne, že... Nebo hrozně nelíbí se mi obecně teďka, jaký je na botu s Braumem a je proti double range. Právě, Braum, jestli je v něčem výborný, tak to víme. To je do engageujících supportů, do kterých odpovídáš skvěle. Ale jestli Braum něco opravdu neumí, pokud se nemenuje Jelisank a pokud neflashuje z Winter's Bite a má permanentně na cooldown flashe, tak je to trestat enchantry. A ta karma i s tím movement speed steroidem tady může hrozně pomoct. Týmu Stoboč k tomu vítězství. Pořád, ale jsou to hráči, které jsme tolik vydat nemohli v těch nejvyšších ligách a pořád tady můžou dít věci, o kterých nemáme ani tušení. Stoprocentně. Velká motivace tady získat tuhle výhru. Dát si potom ten souboj proti možná rozhození, možná Delta Syndicate, vzhledem k tomu, jak jim teďka nevyšla ta hra. Proti Inside Games jediní v téhle skupině, kteří proti ním prohráli. To si myslím, že najednou je okno, který oba dva tyhle týmy budou chtít využít. No, Shadow West má to velký carryčko na topu. Je to proti Malphite'ovi,
Anary dneska tu výstavy to hrál moc pěkně. Teď ale Shadow West bude chtít rozhodně zopakovat ten výkon z prvního setkání. Týmem z toho Watch. Dave mimochodem taky poměrně nebezpečný hráč. A Dave bude asi jeden z těch klučinů, který opravdu chodí pro ty mechanicky, nechci říct těžší, ale hrál Dravena, hrál Vayne, takže Zary je něco, co by ti v tom kitu mohlo sedět. No a samozřejmě tým Delta Syndicate v tuhle chvíli bude bedlivě sledovat tenhle zápas. Kdo bude soupeřem? Hlavně se musí dát nějak mentálně dokupy, jako nechci úplně nějak extra pochybovat o tom, jakém rozložení hráči tohle celku jsou, ale na druhou stranu trošku musím. Po tom, co jim teda vyprášili kožichy Inside Games, tak jsem trošku takhle právě na vážkách, jak by měli vypadat mentálně právě rozložení. Tahle sestava. Ale stále doufám, že jsou vlastně v pohodě a že to zvládnou. Já. Bez nějakých problémů. No, Delta Syndicate je to hodně zajímavý tým, který opravdu, když se daří, tak vypadá neskutečně dobře, ale když se nedaří, tak tam opravdu lítají ty otázníčky, co se vlastně děje. Jak to, že ta konzistence třeba, konzistentnost není tak, nebo nejsou tak konzistentní. Že opravdu je to výkon, jednou seš nahoře, jednou seš dole. A buď seš 10-0 nebo 0-10. Samozřejmě ne, úplně doslova, ale všichni to z League of Legends známe. No a nakonec opravdu ten nejkonzistentnější tým, ten, který dokáže vyhrát více zápasů. No, pro Melioru i pro Stopwatch to bude čtvrtý zápas dneska. To už je skoro plná BO5, tím, že akorát vůbec, protože to hraješ v intervalu 7 hodin, ne pouze těch 4-5, což rozhodně i pro hráče vlastně z téhle úrovně může být dost vysilující, kdy ty třeba nemáš ani tolik zkušeností z Best of 5 a budeš muset odehrát 4 zápasy v jeden den. I pro Delta Syndicate můžou být docela dost, hlavně když jsou rozkouskovaný vždycky od sebe. A tak zase na druhou stranu, když to tak vezmeš, týmy si prošly tou kvaldou a tam to taky bylo poměrně náročný, co se týče té zápasové zátěže, takže zase úplně bych o ně strach neměl, protože opravdu na téhle úrovni, jakmile chceš se někam dostat, tak musíš projít těma kvaldama, které můžou být klidně hodně, hodně dlouhý. No tam, pokud se nepletu, tak to byly Delta Syndicate, který opravdu v těch kvaldách hráli hodně zápasů. Ale tohle jsou oficiální zápasy. Tady ten tlak je samozřejmě úplně jiný. A teď už se hraje o hodně. Turnaj, který opravdu těmhle borcům může začít našlápnout kariéru. Může je dostat do povědomí, ať už druholigových, tak možná i v nějakém případě prvoligových týmů. Tam už bychom se ale potom bavili, že by ti hráči museli předvíst Deep Run a třeba porazit Unity, třeba porazit Benzo. Jo, je to pořád jako velký stretch, když takhle přemýšlíme. První bychom opravdu, že jo, měli projít tento zápas a projít zápas s Deltou, kteří rozhodně se nevzdají jen tak. Ale samozřejmě jako chápu, jak to myslíš, a ty Angli tam jsou minimálně proto získat hodně zkušeností. Zatím Balčík, Balčík a Mita zvládají tu 2v2 solidně, očividně opravdu. Zery ty první levely nemá nejlepší, ani s Karmou teda není schopná se ujmout nějaké větší prezence na lince, a to teda je minimálně jeden z těch mých otazníčků. Trošku smazán pro Melioru, takže to je alespoň fajn pro ně. Na midu Valier a Kairu neočekávám, že by byla nějaká obrovská mela. Valier klidně může stát safe, Kairu má jako možnost to samé tohle, ale Meča, která je zajímavější, za mě je poblíž. Sgub míří na top, tady Shadow West jenom čeká a nechá Naryho zapušovat. Jo, vypadá to a tak. A pak mu skočí dozad. Měl by to být ten plán, tady to je, Nary je teďka zasnován Sgub. Trošku použít, jde i do fleše, tohle by mělo stačit, jestli tam přijde ten knock-up a ten přichází, je Sgub, si bere first blood. Huge a velmi dobře naplánováno.
Protože Shadow West zatlačil, Nary získával nějaké minuty na druhé straně. Falcik si musí dávat pozor, musí flashnout. Dobrý flash, ale kombo netrefený. Z tohohle už by se mi tam měl být schopen získat. Patně. Varda položená. Patně to udělal Heinrich, který teda flashnul, teda kombnul Balčíka, který musel flashnout ten root. Balcíka. Řekl jsi to znovu. A už je pozdě, na moji obhajobu. 5+1 nastavení, ale budeme hrát 5+2 celkově, takže bych to měl zase dát dokupy. Tohle znovu midlane, žádná další prezence junglerů zatím nenastává. A to znamená, že Zgub v tuhle chvíli úspěšnější. Pomoc tomu topu, možná škoda, že to nemá Shadow West, protože to by samozřejmě mohl lépěji mlátit do Naryho a ještě více ho panišovat. Kairu v nepříjemným facechecku. To bude muset být flash, ale správně takhle přes zeď. Tohle je docela nepříjemný, po Narymu by se to mělo pushovat do Shadow Westa, ale Shadow West se rozhodl. Skočí do Naryho, uštědřit mu za polovinu životu. A vlastně za mě ta top lane je jedno, kdo bere první kill. Pokud Sgub kolem toho topu bude chtít hrát dál, Nary nemá teď flash, nemá teleport. Shadow West si oba summonery ponechal. A Nary musí zpátky, jo. Nary musí minimálně získat pasivní shield, protože teďka, když na něj skočí Shadow West s Counter-Strikem, tak je Nary prostě s tím flashem. Minus. Tam máš Leap Strike plus flash. Pozor na to, to je možná angle. Ale Shadow West bude mít spíš zápětí. A co s tím flashem? Nary musí vyultit do bezpečí. No aspoň, že tak, to je teda jediná taková záchrana, že Nary aspoň nezemřel, protože tady se to opravdu rýsovalo. Ano, spálená ultimátka, rozumím tomu, nemáš jí defenzivně, nemáš jí ofenzivě. Jseš teďka v pozici, když Shadow West má oba dva summoner spell, ty nemáš ani jeden a přitom se ti ona pušuje směrem k němu. Ani vlastně Shadow West může frýzovat a pak jít pro velký nákup s teleportem. Může, nemusí, právě, to je ono. Co chce udělat, je jenom na něm Nary dokončil ten Bami, ale Shadow West bude pro další damage, nechá zapušovat tu vlnu, má tam hodně minionů, bude vést poměrně solidně. Výborná práce na topu od týmu Meliorát, ty se je opravdu highlightoval jako Shadow Vesta jako tu win kondici pro svůj tým a v tomhle matchupu zatím se to tak rýsuje. Zbytek mapy je hodně even. Jeho Zgub má výhodu. Toho prvního killu, ale Nary úplně nemůže hrát, nebo víš co, on ani nechce hrát, Shadow West dostane Counter-Strike, půjde in, dá Nary mu zápolku životu, stáhne se a půjde do báze. Tohle je jedna z těch variant, co tu Shadow West má, pokud nemůže prostě pofarmit většinu těchhle minionů, říkám většinu, je to zhruba půlka, ale pořád je to v pohodě. Zatímco z toho buď na druhé straně mapy zahajují tenhle Dragon Tank. Ani jeden z junglerů zatím nemířil do topside i během toho, co se šabovala vlna pro Shadow Westa, tam Sgub mohl relativně brzo dát další z genků. Teď bude přemýšlet nad Rift Heraldem, ale to až za 35 vteřin a Heinrich, ten je rychlejší. S prvním drakem, takže Stoboč, neutíká ti nějak ta Zeri, nemáš nějak extrémně využitou tu karmu a zatím neloupeš pláty, ale máš prioritu a bereš prvního draka. Jo, máš víc než co bys potřeboval takhle z té obotu. Zgup ale znovu směrem na to plane. Shadow West v tuhle chvíli, ale už potřebuje backa, už to trošku natahuje, nejsem si jistý, jestli tam čekal na nějaký item, nebo jestli prostě jenom gridil do nějakého toho tradu, ale Nary má zpátky Unstoppable Force, takže za prvé okýnko na to získat ten kill je takhle minus, ale za druhé musíš aj tady hrát opatrně. To se teďka, Nary nemá TP, má polovinu životu, padne Rift Herald a můžeš dělat play do topu. To je fair. A dokonce ho jdeš dělat možná ve čtyřech. Minimálně můžeš že tam dojít s tím Heraldem. Vzhledem k tomu, že ten už teďka padá a vzhledem k tomu, že padne pro Zguba. Valer frčí do botu. Nary reset do boty a jednoho cloak armoru. Herald v tuhle chvíli padá a Zgub zatím míří do své topside jungle. Trošku ztráta na CSka teďka pro Vayne, což samozřejmě je v rámci toho, co jsme mírně zmiňovali. Není to ale úplně žádná tragédie. Vezmeš ten lead na vršku, Ranor, ale flash ne na Balcíka, to je výborná práce. No, Balcík je zatím bez flashe, ale Mita hned odpovídá. Unbreakable a otočka přes Winter's Bite. Dave musí použít oba své summonery a Balcík teď má poměrně volné ruce působení. Ranor je ve velkých problémech a Meliora. Parakill na botlane.
Meta byl včas zpátky a otáčí tu situaci. Výborná práce, tohle je. A to byl Balcík bez flashe. To je huge, jak říkáš, kdyby měl flash, tak má double kill. Shadow West v tom tradu s Narym. Nary bude muset přemýšlet o tom, kdy a jak použije svoji ultimátku, použije. Jo, vůbec nemusí, OK. Shadow West na druhé straně ten svůj použil ofenzivně, takže asi lepší trade pro Naryho měl by. Tady být teďka schopný zůstat právě Bacha díky ne, zgubál. Tomu, že má ultimátku. Zase máš Učko, tam bude hodně klíčová ta Vanguard C, či jak to vlastně borci z Meliory poklikají, ale Nary na nic nečeká. Better safe than sorry a instantně ultimátku utíká pod věč. No hlavně reagoval na ten flash, že Shadow West za mě hrozně gridil pro ten kill, podle mě tady nebyl, podle mě měl dojít zgub na Naryho a Nary by ultnul anyway. Možná druhý kolečko, pořád máš toho Heralda. Zgub je poblíž, ale Nary teď svůj flash má. A Nick to bude zkoušet na opačné straně mapy a my splitujeme mapu. Balcík tohle ale zvládá. Nelíbí se mě úplně, jak hraje Heinrich tuhle hru, protože Zgub dává hodně prezence do topu, nakonec to potrestaný nebude. A na tom botu úplně není co dělat, tam právě opravdu dělá hodně práce. A i přesto, že se snaží pokrývat i midlane, i botlane, tak vždycky je včas na tom místě, kde je potřeba. Midlane tam Valir a Kairu si přehazují miniony mezi sebou, to je celé. Zgub hodně silný mimochodem. Goldrinker dokončený velmi brzo v tomhle zápase. Takže ten Zin Zhao momentálně jeho skirmish potenciál do jakéhokoliv souboje tak je obrovský. Tady momentálně Zgub za mě nemá úplně konkurenci na Riftu. Mita s Balcíkem znovu nahánění Jarvanem. Zgub může páfovat směrem k botu. A ještě chvíli mu to bude trvat, Mita má svoji ult. Balcík se vytahuje, ale Heinrich je zatím trpělivý. Trpělivost došlo. No, Zgub to zkusí přes linku, tam by neměla být položená Varda. Ze strany týmu Stopwatch, takže tohle Zgub najde. I včetně toho Rift Heralda eventuálně. Runor i Dave nemají své fleše. To je přesně to, na co tady Zgub čeká. Hodně bych se divil, kdyby Runor a Dave udělali ten misplay a šli za svůj první keř, ale Runor to dělá. Runor je bez fleše, tohle bude minimálně jeden kill a jde zase do jungle. Teď už by Zgub neměl mít dostatek času na to rotovat úplně do jiné linky, tohle bude Herald pro Balcíka. A na startování pro Melioru na opačné straně mapy, nejsme možná původně mysleli. Je to už i na druhé straně Heinrich, ale znovu to vypadá, že tu bude zbytečný, vzhledem k tomu, že Balcík si vezme dva pláty a stáhne to ještě Zgub s nějakou tou informací, co se týče spawnování kempu a jejich existence v danou chvíli. To buď možná můžou teďka jít pro svého druhého draka, pokud by Zgub chtěl backovat, ale Zgub má výhodu na nákup nad Heinrichem, má liter navíc. A to hodně peněz v kapse ještě. Zin Zhao teda aktivnější, má větší impact na mapě, má lepší impact na hru. Heinrich přeci jenom na tom drakovi je. Takže Stopwatch budou 2-0 up. No, Zgub se tam podívá, může skočit do pitu, tak se děje. Zgub si tady hodně věří, pokud ta Crashing Guard draka nezískáváš, dostáváš kataklizm na hlavu, ale co ten zbytek? Glacial Fisher taktéž úplně netrefila, Heinrich tady flashne, ale Kairu už si vyčká na svůj první kill. No a znovu poměrně vyrovnaná situace, ale Stopwatch šťastnější kvůli tomu drakovi. Ten drak je hodně fajn, tak kdyby ten drak nevyšel, je to tragédie. Škoda Heinrichova flashe, to bylo trošku navíc, ale to jsou malé věci a tým Meliora pushuje dále ten botlane. Mimochodem sleduj Balcíku v build. Je tam Stormraiser, koukal jsem. Tak to vidím prvně tady na Vintru. Hlavně nemečuješ ten statik, jo, což je zvláštní. Jo. Viděli jsme už jeden build bez statiku. Byl to podle mě Dave build zrovna, ale to teda už v 10 večer z hlavy asi nevylovím.
Každopádně 4-1, 3000 pro tým Meliora s tím teda, že Stopwatch mají. Dva draky na své straně, ale ta Vayna je rozjetá. Mimochodem top lane se nám hodně stabilizovala díky tomu, že tam Shadow West jednou flashnul, použil ten teleport později a Nary ve chvíli, co měl TP flash i ultimátku, tak byl hrozně safe a pro Shadow Westa nebyl úplně úhel cokoliv s tou linkou udělat. No, Balcik a Zgup pořád extrémně bohatý. Pořád Zgup je na tom fantasticky. Zgup je po druhém Heraldovi. A Mindleak toho v tuhle chvíli moc neudělá, ten nákup na Goldrinkery je tam pořád. Akorát nortuje, aby pokryl Dave'a, ale buď je o něm viděno, nebo nikoho nezajímá. Je to karma, s Brom Vaynou asi stejně dajovat nebude. Dobrá ultimátka, Valir bude přemýšlet, jestli musí použít svoje kombo, musí, a tak Kairu zahání midlanera týmu Stopwatch do základny. Můžu ale teďka spálit nějakou farmu a třeba získat nějakou výhodu, Valir se zvládne dostat zpátky, to se mu daří na druhé, ale straně Zgup. Bere Rift Heralda a to už potenciálně můžou být první cihly. Otázkou je kde, protože kdybys chtěl otvírat midlane, tak tam ta věž stojí skoro celá. Mm-hmm. Jestli bys chtěl otvírat top lane a umožnit Shadow Westovi třeba i nějaký charge na tier 2, tak tam ta věž pořád je celá. A vlastně Nary odvádí skvělou práci zase. Jo, jednou tam umřel na gank, ale od té doby se mu docela daří. Jo, od té doby jsme tam nebyli a Nary neumřel, takže... A stojí mu drtivá většina té věže, takže Shadow West neprohrává odnoho svěsek. A na XP úplně v pohodě. Shadow West nemůže jen, tam by dostal napáleno. Měl by to obtížný. Toho znovu na botu, je tu Ranor. Blíží se Heinlig, ale Zgup jako první a Ranor znovu. Face checkne do Zguba. W trefený, to je flash od Ranora. Mm-hmm. Je to tak, Mita. Může si dovolit vyčistit tuhle vlnu. Je Balcik teda, pozor na to. To je za půlec. Má Heinlíka. Točí v křoví. Nejspíš tohle neví, ale to je samozřejmě právě práce junglerů z Goop. Je tu jako odpověď Dave. Schytává tohle kvéčko za svého junglera. Heinlík teda může dále doufat v to, že ten gang najde. Goop stále čeká, stále trpělivost na obou stranách. Tam jsou ty first break goldy, pořád s Rift Heraldem. Kdo ale tu spouš zmáčkne první, ta se takhle ochomítne. A Heinlík pořád čeká. Heinlík nemá svůj flash. Je vlastně jediným z hráčů. Když tady Ranor bude stát vzadu. No a my pokračujeme dál, Ranor je naengageován jako první, teleport jde dozad a výmaz jde na Balcíka. Ranor sice zaplatí životem, ale tady už máme ty teleporty. Kairu se objevuje na party, na které Valir už ale nějakou tu malou vteřinu na deal je. Situace jeden za jednoho, ale tým Meliory se aspoň podívá na řeku a můžou povardit dalšího draka. Jo, velký delete na chudáka Balcíka, ten samozřejmě doplatil na ten engage. I o tom už jsme dnes mluvili před tímhle duelem. Výměna za Ranora není až tak žhava. Ranor opravdu je jednohubka ve většině. Co ten třetí případů. Drak, ale? Třetí drak je huge. A znovu Hextech, takže... Máme štěstí, zlomili jsme to trošku. Zlomili jsme to, ta první hra, tak jako jo, odťukali jsme to, ale teď už je to ready. Na topu mimochodem Nary, jak musel backa, tak přišel většinu té věže. Tam je teda zhruba čtvrtina nebo třetina. Z toho voča tom Darkovi, na tohle musíš odpovídat z téhle pozice. Jestli, jenomže Nary tady bude. Jestli 3K vepředu pustí ve třetího sportí. Draka, tak je něco hodně špatně, Shadow West je vzáde. 3 litry ve výhodě pro Meliora. Zguba má gouly. Zgub je tím nejsilnějším hráčem, ale nemá flash. Tohle Stopwatch pouští, oni nechtějí nic moc riskovat, ale máš teleport Shadow Westa. Za jednoho draka. To je málo. To je málo, máš teďka napušovanou i midlane, protože jsi nebránil. Ty jsi většinu času pochodoval, takže teďka jenom otázkou času, než Kairu zase najde nějaký solidní push, aby tuhle věž dorazil, nic nemění na tom, že Shadow Westu ty redničku na to taky získá. Hmm. A ani na botu ta věž neměla úplně nejvíc životů, to už jsme taky viděli. Takže ono obecně se ten push rýsuje mnohem líp na stranu týmu Meliora a musíme, že jo, konstatovat, že je k těm 3000, co už mají teďka
tuhle chvíli na své straně, tak se ty věže budou krásně výjímat. Rozhodně ano. No, na reportí pro to, aby podržel tu věž, ještě na chvíli. Mm-hmm. Aby tam nepadly first break goldy. No, Shadow West tohle přijme. Zamíří sám do své báze, Valer tady musí pohodit dva hráče a W z Guba. Tak netrefuje a nezískává kill. Ale více mi je to vyrovnává tu pozici na mid lane, kdy Valer teďka taky přišel o životy, musí si dávat pozor. Musí začít využívat manu, aby se teďka dostala k tomu pushy. Takže to Kairovi dá si možnost solidně vybackovat. Epický souboj, Shadow West a Nary. No, ale bohužel pro Naryho tohle není fairový souboj. Epický být může, ale Shadow West povolal svého junglera. Je to souboj o first breaky, ve kterém Meliora může zautočit na jakékoliv lince a jenom se podívat, ale stopwatch. Jestli tuhle first break, nebo Zgub tenhle musí, závod. Jo, Zgub musí nebo přijít, jenom vyklirovat tu vlnu. Možná by to mohl zkusit i na Valera, měl ho označenýho, měl totiž i ultimátku. Problém je, že Mita někde se nechal chytnout a musel flashnout. Kairu nemá životy, takže ten musel jít do báze automaticky. Tohle je nejdelší získávání first breaku ever, už na to padlo je milion to teleportů. A jestli si všiml, jsme ve 21. Já minutě, vím. To hodně protáhnutá hra. Jde vidět, že ani jeden z týmu nechce dělat chybu a že opravdu je to tady ten typický styl hry. Taky oba týmy mají hodně skalujících čempionů, kteří potřebují nabrat itemy. Je to tak, ten teamfight tam opravdu je huge z obou stran. Orianna, Jax, Vayne na druhé straně. Je to Zeri a Zir. Teď možná Shadow West bude mít v oknu, ale hodně malý. Hodně malý. A možná ho ani mít nebude. Bude. Okno to bude, ale oni jsou tam hextek. Počkej. Jo, tohle by mohlo být získaný. Dave nakonec přejede přes zeď a Shadow West by tímhle měl tedy mít first break goldy. 21-15, ale nejspíš o to bude stát život. Nary tady má svého junglera, Shadow West se ještě točí. Povolává i teleport od Kairu a Shadow West tam docela dost poškození. Ještě poslal flash agresivní dopředu s tím Counter-Strikem. Tohle ale bylo příliš. Valir už se blíží a tady Nary za Endykem musí kupovat čas pro to, aby mohl přijít klína pod Azira. Valir má flash. Tenhle luxus Shadow West mít nebude a Valer chce pohodit oba dva hráče. Shadow West tady bude obětován a i když získal first break goldy, živo ho to stálo. Zgub je tu teďka trošku sám. Ale další věž. Na botu padá. Další věž. Ranor dostal za 90% životu od Barona. I guess, nebo minimálně nějaký to poškození dostat, to už jsme viděli ke konci, ale kde přišel o zbytek, to teda úplně nevím. Ale padly ty dvě věže. A i na mid lane. To možná bude pushovat, nevím kolik tý věže zbyde. Pushuje se to určitě, otázka je, jestli kompletně. To je to, co jsem načrtával, co jsem připravoval, že se může stát. A to se taky stalo, tým Meliora má díky třem věžím, teďka oni jsou jední. Za prvé finanční výhodu a za druhé se ta finanční výhoda promítla na itemy. Balcík na Vayně má Triforce. Kairu dokončil dostakovanou archandělku. Zgub má Shouji. Zgub je hrozně silný. Shadow West má Vicent. No a tým Meliora teďka klidně může hrát na draka za 30 vteřin. Za mě minimální šance, že Stopwatch můžou uhrát tento objektiv. A potom klidně možná můžeš přemýšlet o tom, že by si mířil objektivu, který se nachází o něco výše. Možná nějaký kataklizm do té Unstoppable Force od Naryho, najít Kairu a Mitu, kteří nemají své flashe a potom Valer, který pohodí hráče. Heinrich tady nachází katáč na tři hráče, ale je tam Glacial Fisher jako odpověď. Balcík musel zaplatit flashem a teď teda Balcíkovu pozici nezávidím. Hlavně, když existuje Nary a Nary je tu s flashem a ze svojí Unstoppable Force. To jsou čtyři flashe minus teď pro Meliora. To znamená jednu věc. A to je soul point. No, nebo pokud. Chtěl jsem říct, že ta win kondice pro TML je, že oni najdou ten engage a bude tam velká shockwave, ale je to opravdu hodně nepravděpodobný. Ten engage se hledá těžko. TML jdou směrem k Baronovi, ale tohle si Stopwatch nejspíš pohlídají, zatímco Heinrich bere
toho draka, no, až teďka. To budou zkoušet. Začínají toho barona, ta informace tam možná je, možná nej. No počkej, ale on toho draka dělá Heinlich, takhle se to nedělá. On to většinou má dělat někdo jiný. A tohle rozdělte je vyfouknutý baron Nashor pro Melioru. Výborně to udělal Meliora, jestli jak rozdělil hráče, že jo, nikdo nebyl na nikom, takže Nary ten nenašel. Ten drak je finishnutý až teď. Která by trefila více než jednoho člověka a drak teda padá a Heinlich jako... Jo, svoji misi splnil, ale teďka jako kde je baron? No, máš soul point a musíš doufat, že přežije. Že teď těch peněz nestratíš až přes příliš. Jo, protože ta soul pointa je potenciálně velká. Otázka je, jestli se k ní dostaneš, jestli opravdu ten goaltý, jak říkáš, nebude příliš. Je to nějaká ta pětka, to je, řekl bych, zhruba tak na hraně. No, ale víceméně ty důležitý matchupy jsou even, Azer je even a Azer je o 600, což víceméně k těm globálním goldům můžeme dát za vinu. Nary hraje Malphite a má stejný počet itemů, má podobný level. A Valir teď dostává přeflešovanou Emperor's Divide a Valir tady umírá. Problém je ten Zinzel v jungli a SGU hraje fantastickou partii. Balcík nemá flash, s Mitou nejsou ale odkyceni, protože očividně 2v3 je něco, co Meliora může hrát. Meliora a tohle, očividně chce hrát. Tohle už není dobrý. Tohle je problém, sleduj top lane, ten právě se pushuje, sleduj bot lane, Shadow tlačí na Naryho. Nary to ubrání, to je pravda, ale zdržování zbylých hráčů na to, aby Kairu a Zgoop brali tenhle top lane na další věž, nejspíš půjde dolů, ještě máš stále jednou miniona na to, aby si tu věž vzal a to se taky stane. Inhibitor v tuhle chvíli je otevřen, možná ho nemá ani cenu brát, Shadow Vest ještě nabáhá takhle Naryho. Naryho ty mátka v nejhorším případě na ten disengage nebude potřeba, ale jak říkáš, tohle už je blbý. Otevřená báze, ta goldová výhoda je 7500 a asi vem čer, takže tam stopwatch mají ty draky 3. Protože jo, máš slušnou teamfightící kompozici, ale na druhé straně už přichází 3 itemový power spiky. Kairu, ty tam pošle hodinky k dobru. Level 16. No, midlanera Meliory. Kairu hraje moc pěkně s svojí Orianou. Jeden z těch větších komfortů pro Kairu a Zgoop se taky nebezpečně blíží na 3 itemy. Zatímco Heinlich ten opravdu ještě trpí na to, že nemá ani 2. A šlo vidět, že Heinlich, když hodí třeba katáč, tak Balcík s Mitou jsou schopní hrát i 2v3. A to bylo klíčový, protože ty si přečíslil top lane jako tým Meliora, s to buď přečíslili midlane, jenom ještě potom ta midlane nevychází, ztratil si toho jednoznačně. Jednoznačně. 8000, no teda spíš 7, je poměrně dost. To je ta hranice. To dom 3 mimochodem, hodně málo killů, na to, že předchozí hra těch killů měla asi 60. A počkej, jeden teamfire zdvojnásobí se to. To je pravda. Ale jako by ta minulá hra byla mírně specifická. Možná se to zvrtne i v té poslední hře dnešního dne. Nebo večera, nebo noci, záleží. Já jdu do školy zítra, takže říkám noci. Já taky. Kolik jdeš? O, to se uvidí. A, kolik máš? V 9. OK, tak ta... Nebo na 9. Ta v jednu na odpoledku, jo, takže... Jo. To já jsem ten šťastlivější. Ale pojďme tedy minuta a půl, kde by Stoboč hodně ve velké teorii mohli mít tu soulu, ale to se opravdu bavíme o neskoro nereální situací, protože teď je ta chvíle krvácení, kdy Stopwatch mají 2 minuty na to, aby nabrali co nejvíc peněz, s drakem nepočítali a pak zkusili uhrát barona. Jo, stopro. Hlavně teďka neudělat nějakou krizovou chybu, to by bylo otevření báze. 2-3 inhibitory nebo konec v nejhorší možným scénáři. Vejna na 3. Vejna je silná, Kairu je silný, má i nějakou tu defenzivu, to je fajn. Připravený poťák na ten poslední velký fight, protože ten se blíží. Minuta 40. Podle mě Meliora jenom sfoukne draka. A potom poťák je popnutý, teda od Kairua v tuhle chvíli. Valer sebere týr jedničku. Zgoop je taky hrozně blízko třetímu itemu, tam Death's Dance. Bude nejspíš ne do toho draka, a je Shadow Vest, ale... Do toho barna téměř garantovaně Heinlich. Jo,
dostává na pozdrav. To bude druhá lázřotka pro Valera a teď ho tady dělí něco kolem tisícovky goldu. Od Rabadonu. Máš na to minutu, to je málo. To je málo, to by musel být někde dobrý odchyt. Který stopwatch můžou najít? Ten odchyt, ty odchyty by tam byly. Problém momentálně pro stopwatch, ten největší, je za mě, že všechny flashe jsou up. A v tu chvíli Meliora prostě je silnější. Tak ono je to, že jo, na obě strany s těmi flashy, že i stopwatch mají k dispozici tyhle summoner spely. Nějaký ty další dostavený itemy na druhé straně. Zary na třech. Dave se rozhodl jít pro ten Phantom Dancer, OK, Valer. Ten asi nedokončí ten klobouk, víš co to? A pokud jo, tak nebude k dispozici na to, aby bojoval o tu vizi na řece. Jako má teleport, takže to takhle stihne. Pozor. Jo, Hynix teda zahrával, ale... A Rabadon je ready. OK, tak stíhá nakonec. Tohle bylo něco rychlejší, než jsem čekal. Musí někdo jít bránit Shadow Westa, bude to právě Valir v tuhle chvíli, naopak Nary hraje za svým týmem. A tým Meliora už se blíží a chystá právě na to, co bude tu pitu k dispozici. Shadow West nezůstal na split pushy, šel pro Black Reaver a bude nejspíš portit, je to tak. Teleport tady získaný. To je zatím prostovoč hrozně fajn, pokud teď Meliora nezačne toho Barona. Jo, to je začnou. Získaný TP. Začnou, proč by nezačali? Ty Meliora přišli pro tenhle objektiv, tak ho taky začínají to brát. To bude padat hrozně rychle, ty Heldbary už jsou na polovině. Kaeru může hledat Shockwave, Franor ztratil polovinu životu a ani ta Shockwave nebyla k dispozici. Nary vybíhá dopředu, Valer musí defenzivně se svojí ultimátkou. Dobrý kataklizm, ta Shockwave možná může chybět. Shutdown číslo jedna, bere Valer a ještě zvládá vyflashovat pryč. Esgoop musí vzít nohy na ramena, Dave by to chtěl vyčistit, Balcík nachází sice kondem, aby zabil Dave, ale stopwatch se tady vytáhli s teamfightem 4 za 1 a stopwatch míří pro Barona. Stopwatch říká získali hrozně moc a jde to vidět, že jsou to ty neskušenosti na jedné nebo na druhé straně. Tady nebyl důvod, aby v téhle minutě Kairu použil tu shockwave jenom na Ranora ve chvíli, kdy ji přeflashoval, nezískal si ani tenhle kill a tam vzměl 50 různých anglů, možností v tom fightu, kdyby to bylo huge. A měl bys triple, možná quadru, možná pentu. Ale ta shockwave prostě chyběla a toho teďka Keru může litovat. Tým Meliora tímhle za mě hru prodlužuje, ještě neprohrá, ale prodlužuje. Bude to hrozně even. Stopwatch mají plus minus timer, který vyprší a je tam pro ně soula. Teď nabereš ty důležitý itemy a dostaneš šanci na další teamfight. Dave bude mimochodem hráč, který bude mít jeden z mála flashů. Jako Kairu a Shadow West toho fightu o buď soul point pro Melioru, nebo soul pro stopwatch, ale ta goldová výhoda v těchto minutách. Hlavně když Valir má 4 itemy a vede o 2,5 litru. Valir je Mr. Comeback v rámci toho, že se drží even, pak cashne jeden fight, má miliardu a pravda. Pak vyhraje hry. To je pravda, to je pravda. Ty shadowny jsou na jeho straně a on sám klidně tady může být velkým keríčkem a Valgot. Umí si rozpočítat ten on čas, ví. Umí dobře zainvestovat, v 16 letech skvělá schopnost. Jo, ta finanční gramotnost to je opravdu nějaká schopnost, kterou ani my nemáme, někteří z nás. Z dospělých, v úvozovkách dospělých. Byla to narážka nebo jako celkově? Je to obecný poznatek. Oh, okay. A self-roast zároveň. Do tebe do toho taky připojím klidně, jestli chceš. Jo, já se k tobě přidám, já tě v tom nenechám. Toma můžeme vzít možná s náma, uvidíme. Tome, jestli koukáš, dej nám vědět do chatu. Shadow West za chvíli začne obléhat inhibitor. Minuta 10. Tady tohle byl Baron od Stopwatch spíš na získání těch peněz. Spíš na to, aby si upevnili trošku tu sesouvající půdu pod nohama. Teď už se ti nesesouvá, ale pořád potřebuješ minimálně jeden, dva fighty. To je tak. Jako jeden fight teďka by byl asi konec. Kdyby byl velký. Nebo jednoznačně vyhraný, lépe řečeno pro oba dva týdny. A 5 za 0, tak jo. To je upřímně třeba vyhrát o 3 hráče, si myslím, že by bylo dost v tuhle chvíli. Možná i bez vlny, ale uvidíme. A uvidíme, jestli vůbec uvidíme. Je pravda, že už je 34. minuta, je pozdě. Pouze 15. Je to tak.
Valerie skoro na full buildu, damage má hodně a z té defenzívy ten poslední item je sice jenom stovbočka, ale na ten jeden teamfight je ti to úplně jedno. Je to důležitý item, který opravdu chceš mít. Mm. Těch pozdějších fightů, Nary hledá ten angle za tou zdí. Tam nejsou flashe, hlavně pro Balcíka. To je opravdu největší cooldown, který chybí v tuhle chvíli. Shadowvest tam zostává nějaký pouk a Valir tam má... Hází ty vojáky Shadowvest! Tohle bylo navíc a Nary nachází velký účko na čtyři hráče. Tohle zpomalí Melioru na pěkně dlouho, Dave! Musí popnout účko, Balcík může zatím free auto atakovat, ale free auto atakovat může taky ten Azir, který si frčí pro svůj další kill. Nary ho to nakonec bude stát život. Kaeru ještě trochu času Balcík kupuje. Balcík musí nějak Balcík čarovat, já nevím jak. Tohle bude buď Uzi moment, anebo stopwatch Barrow Soulu. Kdo vůbec už na to nemohl dívat, čel in a... Takhle. Valir bude portit. To jdeš opravdu hodně agresivně, Balcík získal alespoň tohle krabarano. Dave se dohýloval. Jde kupovat nějaký čas a prostor. Valir už portí. Tohle je 4v2 situace, kterou Balcík bez flashe nemá právo uhrát. No, bude to nakonec Soula. Domů na midlane si nekečoval pro to, aby si tady hledal nějaký no ten jo, finish. No jo, Valir. Valir je až moc silný v tuhle chvíli. Outrun, který ti Azir poskytne, je neskutečný a Soula pro tým Stopwatch v tuhle chvíli dorovnává ten 2000 deficit. Je to tak? Mm. A blížíme se k té 40. minutě. Takhle a proč Valir má 4 litry? Přelamujeme záležitost. Nějak jako zainvestoval správně. Ten kluk umí. Jo, Valir to hodil už dávno. Asi vlastně nevím, do čeho zainvestovat, nevím, do čeho se má investovat. Vím tak maximálně do čeho ne, ale no, právě no. Proto takový rady dávat nebudu, že jo? Právě no. A Stopwatch teda s zainvestovaným Valerem, který už si to všechno vybral, tak se připravují na Barona Nashora. Je tam teda samozřejmě teďka to v okno, kdy Valer nemá Stopwatchky a Balcík bude mít flash, takže jako jo. Zároveň Dave nemá flash, takže nějaký angly tam jsou. Určitě. Ale to momentum hry jasně se naklání v té 40. minutě na stranu Stopwatchu. A hlavně ten drak je huge. Henry Dayen. No, Meta ztrácí hodně životů. Tady je ten kataklizm a tady Balcík používá svůj flash. Teď to můžou Stopwatch hrát relativně safe, pokud Heinrich zvládne utíct, ale je tam ten třetí autoatak. Shadowvest najednou klepe na bázi. Na inhibitor a Stopwatch se musí začít stahovat. Valir je hrozně silný, ale teď najednou nemáš Heinlíka. A nemáš inhač. Nemáš inhač. Inhač jako bonus 5v4 to zvládne, ale Balcík tam dostal ten sandisk a toho slownulo z toho draka. Nepříjemná interakce, která se mu tady takhle zapletla pod nohy. Ten fight, já nevím, jako jestli byl vůbec worth pro... Sgoop to bude zkoušet, to je 20 vteřin. To je hrozně dlouhý dead timer. Ale co chceš zkoušet? No toho Barona. Okej, okay. Heinlich, okej. Okay. 10 vteřin. Na to než Heinlich vůbec spawne a potom musí dobět. No tohle bude Baron, hele. Tohle bude Baron, okej, okay. Beru zpátky úvahu nad tím, jestli je to worth. Je to worth. Protože třetí Baron je tvůj. 10-10. A killy, ale 40. minuta se nám pomalu blíží. A tahle hra, this game, to je něco. 40 minut jsme tady. Hodně, hodně zajímavý Valér na grafu s damagem samozřejmě je na vršku. Sgoop tím, jak podpořil Shadowvesta a podpořil Balcíka, tak i tihle dva hráči dávají damage u Kaeura. U Kaeruje. Kaerua. Kaeura. Rua. Hrozná záležitost 10 večer. Takový jazyk kolab na mě. Kaeru. Samozřejmě jednoduchý jméno, jenom nesmím to motat. Bude tam i ten rabec pro Orianu za chvíli, takže jedna dobrá shockwave může klidně vyhrát. Ale až vyhrát, teď, no. To je prostě rozhodně zvláštní, že v tuhle chvíli se Kaeru taky dostane na ten na svůj čtvrtý item právě. Teprve. To jsme ve 40. minutě téměř, takže jsme opravdu hodně daleko. Tak daleko, že Shadowvest už pildí i svoje zóny.
kdyby náhodou jsme se tam dostali. Ale vlastně ani oba marksmeni ještě nejsou na svých full buildech něco, co bychom očekávali, klidně. Od této minuty vždycky je to po itemu. Mezi oběma. A co budeme čekat na Eldra? Prostě Elder Flame? Asi jo. Jako minuta 20. Teďka ono peníze už nejsou úplně důležitý. A prostě jako Meliora, nechci říct, že mají jako až moc tradiční draft, ale ono není úplně jednoduchý teď najít ten engage, otevřít situaci a vyhrát s ním celou hru. Tohle Meliora nemá. Oni nemají Nautila, nemají nějakou rel, nemají Malphite, nemají Jarvana jako na druhé straně. Proto, aby to bylo jednoduchý, Kairu, spálený flash. Na nic nečekal. Byla ta možnost počkat s našlapnou minou a zkusit najít Shockwave a tím zastavit postup z bitku enemy týmu a potom bys vyflashovával pouze na jeho ultimátku, ale respektuji i tenhle play. Přeci jenom budeš mít teďka ten Rabadon nejspíš, takže tvoje síla se hodně posune, tak ještě ne, OK, tak nic. Kairu by potřeboval dostavit svůj čtvrtý item, to je jasný. Balcik, ten je full, ten má Guardian. No, vlastně ten flash je to největší vítězství, nebo ta největší výhoda, kterou Stopwatch mají do dalšího fightu, plus Hextexu. Jo, je to tak. Takže i Meliora si chce získat výhodu aspoň nastavením vize, mi ta je hodně teda daleko. Tohle by se mu nemělo vyplatit, proto to stáhne. Nebude dále riskovat svůj život za jednu poměrně hlubokou wardu. Stopwatch pushuje midlane, zatímco Shadow West. Tento bere přes bod a Kairu, teďka to se naultěno. Zonia použitá, ale tady Kairu nemá kam jít. Použije ještě dobrou Shockwave, Mita je najednou poblíž. Kairu kupuje hromadu času, Valir ale pohodí Shadow Vesta, Balcík tam teď úplně to nemůže. Tohle nejde hrát a Valir s jsou rangí, může dál pokračovat. Balcík ještě kajtí, Dave má svoji Zoniu a Valir teď může rozdat mnohem víc poškození. Nazir by to tady měl zvládnout a tak se děje. Stopwatch to nakonec po 41 minutách zvládnou. Teleporty na midlane. Meliora se s námi pro dnešní den rozloučí. A Stopwatch vyzvou v posledním zápase o druhé postupové místo tým Delta Syndicate. Tým Meliora se s námi loučí na tomto turnaji, ale my doufáme, že jsme o hráčích neslyšeli naposledy. Protože nás sem předvedli fantastickou show a tým Stopwatch si může pro chvíli odechnout. 7 litrů na bydu. Protože Valgot 717 Azir vyinvestoval, vyscaloval, zničil, postoupil do dalšího souboje. Teď uvidíme, jestli to dotáhne až do souboje proti Benzu. Hele, Valera nečeká jednoduchý úkol. Čeká ho ten asi úplně nejzkušenější midlaner v rámci téhle skupiny devílek, ale nám už jednou Valer ukázal, že rozhodně to hratelný je, že s ním dokáže držet krok. A jediný, co musím říct, je, že ty si, nebo když jsme se bavili o tomhle projektu, o Stopwatch, že to možná pro Valera z tvého plodu nebude ten breakout turnaj, tak za mě Valer jako nám možná jo. Dal hodně velkou stopku. Možná jo, hele. Jako i nad moje očekávání, opravdu jako nejmladšího hráče, na kterého já jsem vlastně chtěl koukat z toho důvodu, jak bude vypadat, má nejvíc prostoru ke zlepšení, tak Valer je fantastický. Mm-hmm. Jo, pořád je to opravdu o těch hodně dlouhých hrách, kdy on se dostane na maximum goldu a dokáže s těmi scaling magy dát damage, že je to tímhle způsobem takový trošku specifičtější a neodpovídá to třeba té nejvyšší úrovni, kdy prostě musíš svoji prowess ukázat dřív, ale není absolutně důvod o Valerovi tady pochybovat ve skupinové fázi. Jo, rozhodně je to jméno, na které by se týmy měli koukat, když budou skládat rostry do druhé ligy. Myslím si, že na první je to pořád velký skok, pořád zase je nutný zůstat při zemi, ale Valir tady rozhodně tímhle Mastercard Hitpoint Winterem svoji kariéru nastartuje a já se těším na jeho další působení, který bude po krátké pauze za 10 minut.